jsem teda zvědavá tady na tebe, jak se chceš trefit? Zvědavá? Uh-huh. Mám tě chytit? Dobré ráno, vítáme vás. Kačenka se právě obouvá a vyrážím do školy. Přesně tak, již čtvrtek 23. března. Tereza je tady v kočárku, bereme ji sebou. Tenhle slabý pytel dáme pryč, vy? Ano. A jdeme na to. Takže vyrážíme směr škola. Je krásný počasí. Já si připadám, že vloguju jenom z auta. Jenomže nejhorší je na tom, že já mám opravdu nejvíc času a klidu, když jsem právě v tom autě. Protože Terka dá opravdu hodně práce teďka poslední dobou. A já jsem se teda dneska chtěla teda samozřejmě dřív vstát, jenomže jsem si šla lehnout až po 3 hodině ráno. A tudíž teda jsem si to natahovala a natahovala teďka ráno, abych se co nejvíc vyspinkala. Tak, jsme tady. Nádherné, ale nádherné počasí. Tady v autě mám tady jenom 8 stupňů. Ale jako jinak je opravdu pěkně. Tam na komíně vidím čápy. To je pozitivní. Celý den, když to vidíte. Ten pohled. Takže vůbec nevím ještě, co budu dělat. Musím to nějak naplánovat. V každém případě přemýšlím o tom, že si dneska chci jít koupit teda ten šicí stroj. Co jsem viděla včera v Aldi, to bylo, ano, Aldi. A jinak půjdeme asi ven teda. Obloha je fakt modrá, takže mám také jiné, že se to nezhorší. A tady máme kyblíček. A tady, co je to? To je větrník. Tohle je ta krabice, kterou jsme našli s Kačinkou taky na těch hromádkách. Ještě to moje teda víko a dno, to jsme ale ještě, to jsem taky dál vyprala, ale ještě je suchý. Já se podívám, jestli už je suchý. Dneska bude hezky, to je krásný počasí. Takže tady je takhle se sovičkou, krásný víko, hej. A to je dno, akorát, že ještě ho necháme chvilku na balkoně, jo. Tak ho tam ještě dá. Protože dneska je krásný sluníčko. Nechte telefon. Láska. Nechte telefon. Nechte telefon. Nechte telefon. Papa umí. Ano, papa. Ještě. Udělej ještě papa. Udělej. Pa, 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 pa. Viereck, Dreieck, Kreis und Stern, die mag ich ja so gern. To je taková vděčná hračka, to ještě pokačce, protože je princ, takový krásný magneták, viď? Na CDčka. Taky oven, uděláme oven. Dobré odpoledne, vlastně poledne. Jak jsi se dneska měla? Dobře. No výborně, teda jsem dlouho neslyšela. Známky? Dvě jedničky. Kolik? Co? Dvě? Pět. Pět jedniček, fakt jo. Dneska si uděláme nějaký program, půjdeme ven? Jo. Jo? Můžeme jít buď na zmrzku, nebo na brusle. Něco někam půjdeme, protože podívej se, jak je krásný, vidíš to? Na zmrzko z Bruslema. No, to je blbý. Blbý. Kdybych měla kolo, víš, tak bychom šli... No, právě, s Terkou nemůžeme. Takže to, takže musíme něco vymyslet, ale něco podnikneme. Do Francie? Do Francie, dneska ne. Tak jdeme? Jo. Honzík je doma, teďka přišel ze školy, tady doma s Terinkou. Terinka usnula, táta taky spí. A budeme ale muset nejdříve odvést do GLS, dneska máme zase brigádu. A potom půjdeme právě ven rovnou, jo? Jo. A máme vlastně 3 hodiny čas. Já zmrzku. Kam chceš, Kači? Jo? Kde jsem? Já jsem tady.
Tak Tereska akorát upadla v ohrádce, viď? Bouchla se dozadu do hlavičky v ohrádku. Kačenka si napsala už úkol a dneska měla Kačenka těžký úkol. Zdojč. Ale už ho vím. Vždycky paní učitelka napíše otázky, viď? Jo, a to je to nejtěžší úkol. A děti musí odpovědět pomocí knížtičky na ty otázky. A to malo. Takže to je docela těžký. Ona se tady bude odpočívat. Tak. A my teďka čekáme na tačku, viď? Jo. Ten za chvilku přijede. A půjdeme spolu na brusle. Tačka bude ještě spát, ten je na noční. A my půjdeme na brusle. Okay. A Honzík je v práci, viď? Šel do skladu makat. A tady jede šlange pryč. Šlange jede pryč? Šlange znamená had. A já nevím. To by papa rajst mit dem bot in ein land in Norden. Am Abend holt das Boot. An Land, Papa hat Brot dabei. Ano, tak Kačenka krásně přečetla celou knížtičku. A může si vybarvit. Ještě jmenuje se to jak? Toby, wer war der Dieb. A může si vybarvit. A tady ještě ukáž ten úkol, jak jsi dneska napsala. Byly to čtyři větičky, čtyři otázky, který si napsali už ve škole a na ty čtyři otázky musela Kačka odpovědět. Tak první otázka byla například Wohin reist Toby Papa? A Kačenka si musela najít z té knižičce odpověď a to bylo sice to. Toby Papa reist in ein Land im Nordest. Přesně tak. Takže už velice těžký úkoly dostávají děti tady jo, v první třídě. Jo, ale to vybarvení. Jo. Ale ještě řekni, Kačko, co jsi dneska dostala ve škole za známky? Jen jedničky. Samý jedničky, a kolik jich bylo? Tak pět. Čtyři, ne, jsi říkala. Pět jsem řekla. Jo. A to bylo. Dvě jedničky z mate, dvě jedničky z francouziš a jedna jednička z mate. No, to je opravdu pět. OK. Takže šlani? Dneska měla Kačenka ve škole sport, viď? Sport? Takhle se řekl u nás tělocvik. A šlange už jede pryč, teda se plazí. Jsem teda tam... Tak curik, zpět. A Tereska je taková spokojená tady, viď? A půjdeme ven. Počkáme na toho tačku, tak přijede a jdeme ven. Je okolo 5 odpoledne a my jsme se vypravili s Kačkou na brusle. Je teda krásný počasí až na to, že je totální vítr. Takže jako nevím, jak dlouho na těch brusích vydržíme, viď? A jo, Kačenka má na sobě novou přilbu, viď? Hned druhý den ji otestovala. Kači, pojď pozdravit naše diváky. Ahoj, vítáme vás zase na kanále. Máma v Německu a tady máte tu mámu. Já ještě nemám hotovo, no. Kačenka a její kladina. Jedna hvězda. Krásné. Nepadej, noh mál by té. Jedna hvězda. Zašen, noh aj nebyte. A teďka skočit, ano. A musíš mít ručičky až na kraji, ano. No super. To jo, to by si za chvilku uměla všechno, viď? Dobrý. Jo, jo.
Tam ne, tam je to moc úzký. Já to umím. Jo? Tak jo. A to jsem teda zvědavá teda na tebe, jak se chceš trefit? Zvědavá? Uh-huh. Mám tě chytit? Už ne. To je moc úzká. A hvězdu na tom. Ne, už vůbec. Pojď. Kačenka je blázen. A to přeskočit. Ano. Tak. Nik zo fíl, Katarínu. Kazu, on také fíl. Ne, ty upadneš. To je Kinderspielplatz, das ist nicht wie erwachsen. Co jsi uzláš tu kaničku, ty moje lásko? Co to jsi uzláš? Co? Uděláme houpy, houpy, ahoj. Houpy. Kaničku, bude jsi fotelka, víc. Houpy. Kočka snědla kroupy. Neulomí se. Ne. Dobrý. Zorgut! Výskok. Hvězdu. Švih. Výborně nepadat. Potrmelec dopředu. Hop. Do kleku. Stoupnout, propnout. Ruce nahoru. Do bobku a potrmelec do zádu. Krásná se stala. A na koně. A na koně a jedeme domů. Úhoho. Úhoho. To jsme četli. To jsme četli. To se nepapá. Nic. To mimino. Četli jsme tohle. Jan and that eine Marienkäfer. Nein. Das hast du noch nicht gelesen. Mit den auf der Burger. Katarino, prosím tě, ukaž ještě tu knihu. Ještě ukaž tu knihu, kterou čteš. Rabelais. Jo, to jsme koupili takovouhle knížku. My kupujeme teda knížky v sekáči, protože to není tak drahý. A Kačenka přečte docela hodně knížek. A nejsme schopní teda zatím zajít do knihovny. Ale, no. A jmenuje se to teda Schulgeschichten für Erstleser. Víš, školní příhody pro začínající čtenáře. Leze Rábe. Protože tady je ten Rábe. A my se s váma chceme rozloučit. A česí. Česí. A neposkakuj ještě jednou a neposkakuj. Já udržím telefon, takhle ten telefon skáče. A my se s váma chceme rozloučit. Jsme už vykoupaní všechny tři. A těšíme se do postýlek. Protože jako maminka je zničená z toho, jak teda jako nahrávala všechny ty videa teďka. Kačka je zničená z toho celého týdne školního, zítra konečně pátek, jako jo. Sobota. A pak nás čeká sobota a neděle, a to možná něco podnikneme. Možná, že nějaký výlet. Já vím, jaké. Ale táta je teda v práci oba dva dní. Já vím, jaké. A Honza musí splnit nějakou misi. Hraje prostě jako... Jako nějaký čudo. Tanky, jako. Takže jako ten jako taky s náma asi nepůjde, tak jako zase dámská trio jízda, jako jo, takže, no, prostě, ahoj, pa, pa, pa. Pa.